Štichemuž a spíš a toury poslední mi připomínají ztracenou Havaj. Tam nejsem se dával, na tobě písně hrát, tam svítí slunce palmový hrát. Ty jsi byla tolik krásná, já tě miloval, pak připlula až spásná, já si odplul dál. Teď jenom oči mé a píseň mi kivé mi připomíná ztracenou Havaj. Ostrovy plný krás, ty zůstanou vždy v nás, zas cítí vůni květů obojný. Toť bílá půlí, že na nebi žní kříž, a stovky hvězd a jen tak lupí. Tam pod palmami spát, a šepta ti na slova, že mám tě tolik rád, to všechno čas nám vzal. A Havaj, co jsem znal, svý slavy nenávratně vdál. To je pěkná karkulka. Jak si hezky sedí? A kde máš vlka? Já svůj jiný do břicha, ne? Kamera jede. Natoč to. Dva opilci. Janka. Na správný výraz se rozhoduje. To bude chutná. Tak zavří oči nejdřív. To jsou červy moučný. No ne, to bude chutná, to je úplně jinou chuť. Já mám ale ráda červy v čokoládě, tak teda mě udělej. Zavřít oči, když si polož půl liter, zavřít oči paní. Pani bude hádat, já jí to budu dávat do pusy. To jsi jedej. To je jedno po druhý. Já to budu dávat. No. Zavřít oči. Ne, paní, ty vstaň a zavři paní oči. No, takhle. Pořádně. Pořádně, jinak by nula bodů, jo. Netlačit jako na oči, ale tak zavřít, aby byla nula bodů, jo. No, to stejně bude mít jako jinou chuť, ale tam to jsou králičí bobky, jo. Ale bohužel, ale jako ten králík nežel ani špatný. On nežel ani špatnýho, neboj. To jsou. Pojď. Ne, si to dopustí celý, dopustí. Neboj, zajímavé. Králičí bobky to vrátkovala, ale to má jinou chuť. To jsou ty, jak se potichu, dávají do mlíka, ty čepky. Ano, poticho, jo. Je to neslyšený ostatní v pořádku. Pořádně tam naber toho pořádního masáka. Můžem? No. Fuj. Ty jo. Nějaký žužu nebo želé kyselý. Ano. Nějaký bombonek. Ano. No. Se lepí na patro. Jaká kořelka? Ano, a jaká? Je zelená. Tak, pořádku. No, co jsem neuhodl? Nic? Všechno, pořádku.